Vážení milovníci vína, u nás ve vínu jsme pro vás připravili novinku, degustační mix, degustační balení vín, proto abyste si krásně naučili poznávat víno, prochutnávat víno a není to o tom vypít celou lahev, ale krásně si víno užít a prochutnat a možná i v malých dávkách. Takže z toho vznikl takový degustační mix. Víno v lahvičkách o objemu 187 ml. A tento degustační mix v sobě skrývá 3 odrůdy. První z nich je... Je to rulánské šedé pozdní sběr. Je to pálava pozdní sběr. A poslední je víno červené. Je to frankovka pozdní sběr. Součástí tohoto balení je taky hodnocení vína sklepmistra, protože toto je náš hlavní sklepmistr Petr Myslovič. Jinak já jsem Laďka Antalková, jsem obchodní ředitelka společnosti Vinium a jsme tu proto, aby jsme vám představili dneska tady ten nový degustační box. Jak jsem říkala, co ještě součástí balení, tak je to hodnotící degustační lístek. A pokud si tady ten boxík zakoupíte, věřím, že budete velmi potěšení a na Vánoce nejenom vy budete potěšení, ale určitě i vaši blízcí. Takže, Peťo? Je to taký balíček, prakticky je to hra s vínami. Áno, človek sa môže nad tými vínami z vína zamyslieť, a tu sú to také návody, tak aby sme vedeli si tie vína zhodnotiť a prechutnať. Takže jdeme si pohrát, jak jsi říkal, jdeme si pohrát. Takže rulanské šedé pozdní sběr, je to víno ročníku 2022. Tak, Jáme to otvoriť. ano, pán nám nalej. Takže prvým vzorkom je rulánské šedé. Víno rulánske šedé majú viac menej takú biskvitovo kvetnatú aromatiku. Voňáme, je to tam krásne, cítite také, tá aromatika je persistentná, dlhá, farba je veľmi príjemná, je zlato-žltá. Teraz to posledná degustačná záležitosť je, že si víno dáme do úst. Pro mě je to takové lipovo-květnaté. Takže víno je persistentné, je dlhé, je kurpulentné, to víno v ústach veľmi dobre sa pije, jemný zbytkový cukor tam je v tom víne, takže jedno z pekných pití. Za mě je to takové kulaté, komplexní, jemně aromatické víno. Jinak Rulanda šedá je velmi oblíbená odrůda, takže určitě... Ešte by som podotkol, aby tu bola dodržaná trošku, aj keď už máme takýto degustačný balíček, aj teplota, áno, aby tie vína boli trošku ochladené, tak okolo tých 15 stupňov Celzia, čo sa týka bielých vín do 15 stupňov Celzia. By sa nám tie aromatiky aj ten vnem chutili pekne rozvinú. Tak, výborné. Můžeme odlít, prosím. Takže poprosím Bohanko. Druhé víno je to pálava, pozdní sběr. Necháme pálavu zhodnotit paní riaditeľku. Jinak pálava patří mezi velmi oblíbené moderní odrůdy. Je to aromatická odrůda, není vysazeno v České republice velké množství a o to je vzácnější a o to je, řekla bych, oblíbenější. Nádherné, květnaté aroma. Pálava patří mezi voňavé odrůdy, aromatické odrůdy. Je to kříženec Milleru, Thurgau a tramínu červeného, tak z toho už ten tramín je taky voňavá odrůda. Nádherné, jde o víno polosuché, jestli se nepletu. Jde o víno polosladké. Polosladké má 15 gramů zbytkového cukru, což opravdu k té pálavě ten zbytkový cukr patří. Na tomto víne je zaujímavé, že tu už je taká lahová zrelosť v tom víne, veľmi kulaté, aromatika, jemne citrusová, kvetnatá, ale podtrhnutá takou mádlovinkou, čo robí to víno takú zaujímavosť to víne. Víno je krásně, opravdu, jak říká tady Petr, takové už lahově zralé, krásně ucelené, plné, kulaté.
a je to prostě pálava. Co k tomu dodat? Len sa ho napít. Len se ho napít. Já tady už po třetí. Prosím vás, až budete ten degustační balíček otvírat, tak si dejte dostatek k tomu času, abyste nemuseli dělat to, co tady Petr nebo já, že budete odlívat. Byť je to degustační mix, degustační balíček, tak všechno víno vypít, prosím. Tak a poslední víno? Posledným vzorkom je Frankovka. Je to odroda, ktorá je takým hlavným zástupcom veľkopavlovickej podoblasti. Ja osobne veľmi rád robím Frankovky, sú tu také vďačné vína a preto vám ho aj ponúkame. Ještě musím prásknout, že toto víno speciálně Petr připravoval, takže červená vína jsou jeho vášní. A obecně já mám ta červená vína moc ráda, takže když my hodnotíme bílá a pak následně červená vína, tak to červené je takové to přechod do té... Také dospelosti. Je to už taká vysoká škola pitia, dá se povedat, jako obrazně povedané. A nutno říct, že kdo nepil červené víno, jako by víno nepil. Takže skúsime predstaviť túto Frankovku. Aromatika je veľmi pekná, je taká, by som povedal, jemne škoricovo-pendreková. Ide nám trošku do čierneho ovocia. Farba je svetlo-rubínová, nemusí byť úplne tmavá, je krásne svetlo-rubínová s pekným zlatastým okrajom. Farba je stále svieža, aj keď to je starší ročník. No a keď sa ho napijeme, tak zhodnotím až po napití. Veľmi pekný prejav má to víno, zase v plnosti, v štruktúre, dlho sa nám drží v ústach po vypití a na konci nám dojde taká príjemná trieslovinka, taká šťavnatosť z toho vína, čo je veľmi dobrý charakter pre samotnú Frankovku. Určitě nutno říct, že těm červeným moravským vínům sluší ta plnost, ta ovocitost, to je důležité. Ty šťavnaté, ovocité, svěží a tím se možná odlišují od těch zahraničních vín, ale prostě Morava je Morava. Co si budeme? Šmitec. My jsme vám v rychlosti, takové krátké jenom ukázce, představili náš degustační mix. Já bych vám přála, pokud si to naše víno koupíte, abyste si to víno užili s někým, s kým je vám hezky, protože víno je marnivé a má rádo, když se o něm mluví. Takže s přítelem, s přítelkyní, s maminkou, s tatínkem, s milencem, s milenkou, s kolegyní, s kolegou, s kýmkoliv, ale dejte si to víno s někým, s kým je vám hezky. O to více vám to víno bude chutnat a o to budete šťastnější a spokojenější. Takže poprosím ještě nalít, protože já musím. Dám si také na zdraví. Ešte by sa mohlo podotknúť, že keď bude záujem o tieto balíčky, nebude to o týchto odrodách, môžeme ponúknuť ďalšie a ďalšie odrody, ktoré vyrábame, aby to bytě bylo zaujímavejšie. Takže na zdraví krásným moravským vínům a užijte si krásné, veselé, šťastné, bohaté a hlavně klidné Vánoce.